Tady máme Ericsson A1018S. A já jsem včera podařil rozebrat baterový blok. Tak. Jo. Baterky jsou tam přilepené ze spodu a i z vrchu. No, jsou to klasické nabíjecí baterky a jsou tady propojené. Takže potom vyhodíme ven a nahradíme nabíjecíma baterkama. Jo. Máte plíšky z vrchu na kontakty, mezi nima jsou plíšky. Tady tež, aby to vlastně bylo propojené, aby se ten proud potom vracel zpátky. No. No. Musí trochu použít sílu a zapatit šroubovákem. No. A pak by to snad mělo fungovat. Jo. U těch starších telefonů už jsou všechny baterky většinou po smrti. No. Nic není na věky. No. Jde to no, rozebrat. Jinak tady se nabíjí Alcatel Touch, čistá jednička, ale asi z toho nic nebude. A tady ještě Siemens za 50. A ten už je dokonce asi už nabitý. Tady je slad na simku.